Dámy a pánové, přeji vám krásné odpoledne a zároveň vás zdravím ze Sušice. Jenom mi dovolte úplně krátký úvod, na rozdíl od ostatních Sušic, tak my jsme ta Sušice. Dobře se to pamatuje, protože Sušice je brána Šumavy a také první dáma Šumavy a taky nás tady vidíte dvě ženský, takže myslím, že už nikdo od nás nepojede ze Sušic. Jsme na to tam trošku hákliví. Jinak lokačně jsme pár desítek kilometrů západně od Vodňan, tady od kolegy. Předem se trošku omluvím, protože na rozdíl od kolegy, já mám technické vzdělání, takže nemám zdaleka takový dar výřečnosti jako on, takže doufám, že vás nebudu úplně nudit. Jinak to máme zaměřené spíš tedy jenom na ten projekt. Jak už jsem říkala, Sušice, tedy brána Šumavy, kde se vzal tedy na Sušici ostrov? Sušici ostrov je to říční ostrov, který byl uměle vytvořen na konci 19. století tím, že z jedné strany teče tedy řeka Otava, která protéká celým městem, a z druhé strany byl uměle vytvořen mlýnský náhon. Dnes tedy náhon k elektrárně. Původně ostrov sloužil jenom v podstatě jako pro obyvatele, pro užitek, vím, že se tam pralo, bělilo, prádlo a tak dále. Teprve potom za první republiky dostal takový jiný význam, kdy se stal takovým výletním centrem pro Sušičany a už v té době na ostrově byla taková ta stavba, kam tedy většinou v neděli odpoledne si chodívalo na procházky, což teda naštěstí nepamatujeme. Potom v podstatě po válce nastalo tady to nešťastné období, kdy Santos vlastně nebyl žádným způsobem udržován a vlastně tam nebyly žádné aktivity. Teprve po roce teda 1989, tak se trošku začalo na Santosu oživovat. Byl tam postaven takovýto kiosek původní, který byl stlučen ze dvou staveništních buněk a jenom trošku jako zvenku upraven. A využíván byl hlavně jako mladými lidmi. Jo, začali už tam potom v roce 89, už se tam začaly dělat různé festivaly, dělali se tam studentské majálesy, oslava čarodějnic a tak dále. Takže ostrov jako takový už začal žít, ale vypadal tedy opravdu hodně špatně. Ještě tam mám ten nadpis pojmenování Santos, tak se vrátím, ještě to byla ta doba někdy poválečná, kdy vlastně na ostrově se hrál fotbal na takovém místním plácku a podle teda jednoho tehdejšího mužstva Santos, tak se začal nazývat Santosem. Tady bych ještě uvedla to, že jsem tady teda současná místostarostka, ale v době, kdy jsme zahajovali projekt, jsem místostarostka nebyla. Byla jsem jednou ze dvou pracovnic odboru investic v Sušici. A s kolegyní Dášou, kterou jste, pokud jste viděli tady ten film, který tady běžel v předsálí, tak je to ta blondýnka dneska už s dvěma malými dětmi. A tehdy jsme tedy jako jediné dvě pracovnice vlastně dělali investice pro město. Už jsme měli v té době za sebou několik realizací projektů. Jedno z toho bylo obnova pěti dětských hřišť v Sušici, jedno bylo Sušická pavučina, což byly pěší stezky okolo Sušice, kromě nějakých dalších zateplování a tak dále. Musím říct, že tak, jak jsme si to tady dneska vyslechli, tak my jsme tady dělali jednu chybu za druhou. Vlastně jsme to neměli koncepčně vůbec nějak správně. A bylo to asi tak, že my jsme nezačali ani v podstatě z té strany veřejnosti, ale ani z té strany v podstatě té naší samosprávy. My jsme tam byli tak trošku jako v ilegalitě a připravovali jsme ty projekty z kanceláře. Nicméně podařilo se nám například opravit kino, jako i regionální sušickou aulu, sirku, podařilo se nám vybudovat komunitní centrum, cyklostezku a tak dále. A tak, jak jsme prostě zkoušeli vlastně všemožně získat peníze, tak v podstatě náhodně jsme podali také žádost do nadace Proměny. My jsme v podstatě měli jenom strašně velké štěstí, to jako první, a jako druhý asi si myslím, že to místo prostě má takového ducha, který asi oslovil vlastně tady pracovnice z nadace Proměny, kdy se přijeli do Sušice podívat.
Dneska už bychom to opravdu dělali úplně jinak, ale říkám, ten úspěch v tom, že náš projekt byl vybraný k podpoře, bylo v podstatě štěstí. Najednou to byla velká příležitost, kdy jsme tedy měli příslib velkého množství peněz, 25 milionů, ale dále i tu podporu, odbornou podporu, organizace soutěže, možnosti získání dalšího příspěvku na údržbu, což musím říct, že nás v tuto chvíli trochu zaskočilo. Přijel z nadace proměny přijel tým, oni se ptali, kde my máme ten projektový tým taky. Teď se ukázalo, že projektový tým je Dáša Nováková, která je prostě z jedné strany projektovým manažérem, z druhé strany dělá publicitu. Takže myslím si, že hodně jsme zaskočili i tady pracovnice nadace. Nicméně nakonec to dobře dopadlo. Další byla najednou taková poměrně, jako řeknu, pro nás zavazující smlouva s nadací proměny, která se musela projednat, musela se získat vlastně podpora zastupitelstva. V tuto chvíli to nebylo až tak úplně jednoduché, protože vlastně tenhle projekt byl najednou konkurenčním projektem i těm dalším, které jsme měli rozjeté a bylo potřeba teda to financování nějakým způsobem ukočírovat. A tady už vlastně začalo všechno to, co my jsme se od nadace proměny postupně naučili. My tady máme zapojení veřejnosti v té prezentaci v podstatě ukázané na třech místech, aby bylo vidět, že vlastně se prolínalo celou dobou toho projektu, jak už v té přípravné fázi. A já to tady asi nebudu zdržovat, protože lepší řečníci a odborníci už tady vysvětlovali, co, proč a jak, tak tohle jsou jenom takové úplně jednotlivé ukázky, příklady, jak to, co v Sušici teda probíhalo. Tak, teď jsem to zmizela úplně. Tak, tady jsou vlastně znova shrnuty ty zkušenosti, které jsme vlastně jako poprvé s nadací proměny zjistili. Začala spolupráce a práce v podstatě na zadání pro architektonickou soutěž, kdy jsme museli dát dohromady všechny limity, které má území. Území nebylo jednoduché, ale o tom si myslím, že bude potom povídat pan architekt Šimek ve své prezentaci, co bylo limitem vůbec pro tu soutěž. Úplně poprvé jsme jako Sušice tedy ne pořádali, ale spolupořádali architektonickou soutěž, což byla cena nadace proměny v roce 2010. Vítězný návrh pana inženýra Pavla Šimka uvidíte za chvíli. A z našeho v podstatě původního projektu, který jsme nazývali pracovním názvem Santos Ostrov pokladů, který byl zaměřen spíš jako na takovou tu činnost, na nějaké pohádky a to, co by si, jaké poklady by si mohli lidé a děti na ostrově nacházet, s tím, že my jsme vůbec neuvažovali o nějaké výši prostě realizace kolem 25 milionů, tak poté se stal vlastně už projekt s názvem Proměna ostrova Santos a Santos dostal podobu lodi. Kromě takto, s tím, že byl vybrán vítězný návrh, tak jsme dostali vlastně zase nové podmínky, protože byl udělený návrh celého ostrova, z čehož nadace podporuje některé aktivity toho projektu a některé ne, což znamenalo další vyvolané náklady mimo jenom tedy ten procentuální podíl dotace. Tady si asi následně potom ukážeme. Tyto věci, které tady máte napsané, tak vlastně se prolínaly pořád celým tím projektem. Neustále se muselo kontrolovat do dodržování všech smluv. Opravdu musel být sestaven projektový tým, kde už nebyl v podstatě jenom ten pracovník města, ale přibyli tam i další. Bylo potřeba řešit další smlouvy, kromě projektanta. Byl to umělec, který tam potom navrhoval umělecké prvky. Neustále se museli dodržovat termíny všech podmíněných akcí, i těch, které jsme museli dělat z vlastního rozpočtu. A
harmonogram, to je jasný. A 5 minut, tak už to vemu rychle, abych předala ještě slovo kolegyně. Jsou to asi věci, které, kdo dělá investiční akce, tak všichni znáte. Autorský dozor, technický dozor, pravidelné kontrolní dny. A stále se teda zapojovala veřejnost. Ještě řeknu jenom jednu takovou věc. Vlastně pro tu veřejnost bylo i docela důležitý, aby ten ostrov nebyl dlouho zavřený. Jo, protože vlastně ty akce, které se tam dělají pravidelně každý rok, tak začínají od jara přes léto až do podzimu. Takže nejlepší by bylo, kdyby se ostrov přeměnil jenom přes jednu zimu, což ale tedy možné nebylo. Tak se vlastně udělalo aspoň to, že přes jednu zimu se udělalo zásadní kácení jako příprava toho projektu, pak se ostrov znovu otevřel veřejnosti a nakonec v létě teda se s konečnou platností veřejnost se Santosem rozloučila a musela teda vydržet jeden celý rok bez Santosu. Tak teď předám slovo kolegyni, protože v podstatě v roce 2010, co jste tam někde registrovali, tak byly volby a já jsem teda postoupila o kancelář vedle a trošku málo jsem se vzdálila od toho projektu, nicméně stále jsem mu držela palce a dělala jsem všechno pro to, aby pokračoval. Já bych vám chtěla popřát také hezké odpoledne. Já jsem do tohoto projektu vstoupila teprve v jeho posledním roku realizace a první, co mě napadlo, když jsem na ten ostrov přišla, je Ježíši, co s tím mým ostrovem, kam já jsem chodila, když mi bylo 15, co mi to s tím provedli. Ale postupem času jsem zjistila, že to tak má být, že to bude hezký, že se to rozvíjí, že to bude nový, že to bude vzdušný, že to bude světlý. A začala jsem přicházet na to, že ten tým lidí, s kterým jsem začala spolupracovat, a nebyla to jenom nadace proměny, byl to zhotovitel, byl to technický dozor, byl to autorský dozor, tak to prostě tlačíme nějakým směrem tam, kde se těm lidem prostě bude líbit. A ta realizace samozřejmě nebyla jenom růžová. Stalo se spousta různých věcí. V roce 2012-13 zima byla velmi tuhá. Začalo se s realizací velice pozdě. V roce 2013 v červnu si všichni určitě vzpomenete na to, jak se přehnala povodeň a ona se nám přehnala v měsíc před vlastním otevřením po ostrově velká voda. Ale zase říkám, že ten tým zhotovitele, všichni ty kluci, co tam pracovali, tak prostě se tak zašprajcovali, tak to prostě udělali, aby to otevření bylo, kdy mělo být. Jak už mluvila paní místostarostka, průběhem celé té realizace nebo toho projektu, té grantové výzvy, se pořád do toho projektu zapojovala veřejnost a samozřejmě veřejnost se zapojila hlavně při tom slavnostním otevření, které bylo v červenci roku 2013. Předtím se posvětil zvon, který byl věnován památce pana Pátera Ferdy, což byl léčitel, někomu zřejmě to bude to jméno něco říkat. Den po slavnostním otevřením se uskutečnila velká akce pro děti, která se jmenuje Kdo si hraje zlobí míň, kde vystoupili a soutěže pro děti představili spoustu zábavního programu naše celebrity. Paní místostarostka už mluvila i o těch projektech nebo o těch stavebních úpravách, které byly mimo ten nadační příspěvek. Byl to nový most, který se musel zbudovat, byl to oprava stávajícího mostu, který vedl na ten ostrov a samozřejmě rekonstrukce toho kiosku. Takže já když to shrnu v číslech, tak nadační příspěvek byl kolem 25 milionů, ale celá ta akce dohromady i s tím nadačním příspěvkem stála 34 milionů. Takže si každý spočítáte, že ještě kromě toho našeho podílu ze smlouvy od nadace jsme se nebáli a investovali jsme do toho ostrova, aby byl celý a hezký, ještě peníze navíc a stálo to za to. Nadace nepřispívá jenom na obměnu nebo na revitalizaci zeleně, ale v tomto projektu byly i jiné stavební prvky. Uvedla bych jako krásný příklad břehové schody z řeky Otavy, které využívají, jak vidíte dole vpravo, nejenom děti, ale potom, když je lodičkářská sezóna, tak
tam zastavují pravidelně lodičkáři. Další příspěvky nebo další penízky z nadačních peněz byly použitý na herní prvky a mně osobně se na ostrově líbí umělecký prvky pana Václava Fialy a úplně jedinečný informační systém zpracovaný panem magistrem Martinem Jandou. Není to klasická tabule, co můžu a co nemůžu, ale jsou to nádherný umělecký prvky v nerezový oceli. Dodává to tomu ostrovu jeho jedinečnost. Ostrov je rozdělený podle mě na aktivní zónu a na tu zónu klidu, kde si klidně můžu vzít knížku, sednu si tam, budu mít klid, žádný člověk tam nebude, a na centrální část, kde se právě odehrávají všechny ty akce, které opravdu běží od začátku dubna do začátku října podle počasí. Tady máte ukázky, jak vypadá ta klidová zóna, kde je opravdu klid, kde můžete být sami, kde vás nikdo rušit nebude. A já bych chtěla vypíchnout to, že ta práce toho týmu si našla i ocenění nejenom v soutěži Stavba roku Plzeňského kraje, ale taky dostala ocenění Parku roku do 2014, první cenu. A ráda bych předala ještě slovo paní místostarostce, která by chtěla říct poslední slovo. Kromě toho, že tady byl ostrov zbudován, tak je teď neustále potřeba ještě udržovat a obnovovat park, aby zůstal v té podobě, v jaké jsme ho dokončili. I na to máme příspěvek z nadace Proměny. A já jsem chtěla ještě na další slide, úplně konečný. Já jsem chtěla opravdu moc poděkovat nadaci Proměny a říkám to upřímně, že v tuto chvíli asi vám neděkuju ani tolik za ty peníze, i když samozřejmě bez nich by to nešlo, ale opravdu děkujeme za to, že jste nám ukázali tu cestu, kterou jsme opravdu neznali, a polepšíme se a další naše projekty už doufám budou opravdu jinak. Děkujeme.